Jak se jmenuješ? Tomáš? Anet? Přezdívka? No já žádnou nemám. Já doufám, že taky ne. Co se ti vybaví, když se řekne Svoši hlava? Ta paní s tím foťákem. Taková budova v Jihlavě? Oboje začíná na super, takže kdo je Superman? Týpek, co umí lítat. A má ještě pláštěnku, když lítá. A co je supervize? To je ahoj, jsem Tom a jsem alkoholik. Ano, jsem alkoholik. Co ty a sociální sítě? Neznám, nepoužívám. Jako Facebook a takhle, jako používám strašně moc. Co tě vedlo k tomu, že ses přihlásil na tuhle školu? Asi abych nešla do práce. Internet. Ráno, když stojíš před vchodem do budovy, na co se nejvíc těšíš? Na to až půjdu domů. Až si zapálím na kouři mítně u školy. Co jako první řekneš o naší knihovně ve škole? Velkokapacitní knihovna. Zbožňují. A jaké byly začátky na škole? Klasika. Skvělý. A co společnost? To neexistuje. A co spolužáci ve třídě? Jsou tam. Jsou fajn. Den před koncem semestru. Juhu! Už je? Které předměty jsou tvoje nej? Asi metody. Sociální politika. Určitě. Řekni slovo nejkulaťoulinkatější. Nejkulaťoulinkatější. A naopak, které předměty nemusíš? Tak takový asi žádný není. Jako všechny, nebo stačí jeden? Co je zpětná vazba? To jsou 3 normostrany. To je třeba, když vystřelíte z pušky, tak do ramene. Které formy výuky byly pro tebe nové ve srovnání se střední školou? Asi úplně všechny. Tak hlavně asi prezentace. Kde jsi v tomto semestru na průběžné praxi? Živo 90. Křesťanka. A co tě vedlo k výběru právě tohohle zařízení? Zbylo to na mě. Na mě taky. Jaké nové znalosti nebo dovednosti jsi získal při výkonu téhle praxe? Umím suprově nakupovat. Umím počítat do 15, možná 20. A kam se chystáš na souvislou praxi? Stacionář. Hra Tarštejn. Byl jsi překvapen požadavky, které jsi musel zvládnout v zimním semestru? Ne. Jo. Jaké pro tebe bylo první zkouškové období? Jaký pro tebe bylo? A výraz před zkouškou? A po zkoušce? Vyhovuje vám umístění školy v centru města? Samozřejmě. Mám blízko Žabku a další obchody. Kam vyrážíte po výuce nejčastěji? Do hospody. Já chodím s Anet, takže do hospody. Barva dlaždiček na WC naší školy? Hnědá. Hnědá a z páry hnědo-černý. Co by si sebou vzal na loď námořník Honza? A myslím, že hovno. A myslím, že mamku. Co podle vás nejvíce škodí zdraví? Blbý lidi. Tak nějaký nemoce, strašně strašný. Tak na sex nebo na ex? Já bych řekla, že asi na vás. Na vás.